Myslím, že jsi někde jako v čekárně nebo co? Ale jinak si docela fit, ne? Samozřejmě celé odpoledne jsem čekal na hradě. A chtěl jsem se tě zeptat, jaké máš plány? Pomýšlíš na to, že by si zůstal bydlet se mnou? Ta budova už je na mě příliš stará. A kdo ti to řekl? Ten Musgareve? Ne, pan Konstantin, včera mi volal v 5 ráno. Myslím, že si bude dělat starosti. Dítě musí být zdravé, nasycené, vyspělé, svěží, bez nepříjemných tělesných pocitů. Tehdy si vzpomněla na matčinu smrt. To se tohle bylo? A tak nějak poeticky popisoval svůj každodenní život. Ano. Zase se pil, co chceš. Vážně, to je ale zvláštní. Nemě nějaké peníze. Ano, no, taky mě to napadlo. Mohu ti nabídnout pár ústřic. Já jsem párek. Děkuji ti za nápovědu. Jako projev uznání to řeknu na plná ústa. Mám za to, že bys nebyl býval, nebo možná nebyl býval tak žhavý si užívat, kdyby tě k tomu něco řádně nevzbudilo. Kde? Tento emoční prožitek nazýváme potřebou. To je ale žena. Hele mého, od tebe mi nic nehrozí, kamaráde. Ten druh pornofilmu, kde se i taká a čůrá. A můj milý už byl u konce. Vůbec ne, právě tehdy jsem se rozhodl, že tě nemohu nechat odejít jen tak. Ten chlap ještě existuje. Ano, čestně, matka už té věci nenaléhá. To je opravdu už trochu moc. To přehnali, komentoval události taxikář, který nás vezl domů z letiště Milana Rastislava Štefán. Ale víš, Marku, proč ten zlý úmysl? Ticho? Neodpovídejte. Aha, ano, jistě, moc ti děkuju. Chtěli jsme ukázat, že většina psychických potřeb vychází z potřeb společnosti. Třeba takové kraváty posazené cherubíny. Město obsadili lívance. Lidstvo se stále vyvíjí. Ano, Kultura života ustavičně stoupá. ano. Nároky společnosti na dospělé se neustále zvyšují. A domluvit se rade na následující den je čím dál těžší. Ano, všechno se zdá, že se obrací k lepšímu. Dobrý, dobrý, dobrý. Občas potkáte cestáře a dívku, která vozuje na půl nohách. Uvědomila si, že tu bydlí. V postele totiž nelze vyzvánět. Je tu doma. Pan Petr Žalce. Víme ze zkušenosti, že například jeden učitel předá dětem velkou dávku učiva takovým způsobem, že děti se učivo hravě osvojí. A pak dostanou brambory, pečeného králíka a salámu. V městě zavládla panika. Na psychiatrii. A teď musíte zvolit královnu. A co je tak vzdálené jako jakémukoliv pocitu lásky? Jako by byl pro člověka, který žije sám, spánek nepotřebný. Každé ráno pracuji na svém scénáři. A co vy, slečno Kláro? Zavřela jsem oči, abych mohla být jen sama s sebou. Ano, můj otec tuhle příhodu zaspal. Co nejdříve zaktivujeme ručky.